Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa zpožděně. Pardon, nastalo se tak dát. Dnešní video bude taky zase kecací. Já vím, že vás ty kecací videa moc nebaví u mě, ale já prostě nevím, jak bych vám to jinak potom řekla a asi byste nepochopili moc děj, co se děje. Řekneme si, proč jsem nenatáčela, co se vlastně změnilo a proč vlastně jsem teď nevydávala teda ty videa, no. Videa jsem nevydávala z toho důvodu, že mě chytla taková doba, éra vlastně, budu dělat aerobik, furt ho dělám, ale budu prostě takhle jako cvičit a já mám několik sportů, takže že bych se tomu věnovala naplno. Tak jsem myslela, že skončím, ale moje kamarádka mě překecala vlastně, ji znáte, jmenuje se Kohotomaki. Ne jako překecela, ale dala mi dobrý návrh, že jako něco s tím, že bych vlastně vůbec nemusela končit a že by to šlo i jako jinak. A já jsem teda tak nějak jako, že jsem si říkám, tak to úplně nevím, ale dobře, zkusím to. A vlastně udělala asi to nejlepší, co mohla. A já jsem moc ráda, že jako tohle jako ona vymyslela. A vlastně jsem měla éru, že jsem vlastně chtěla dělat jakože aerobik a různý sporty, chtěla jsem se tomu věnovat naplno, takže jsem nevydávala videa. No, další se vrhneme. Nevyšel ani, myslím, velikonoční speciál, ani vlastně video, co jsem dělala před velikonočním speciálem. A vlastně ani ten speciál nevyšel, protože tak prostě. Ale prostě to nějak nevyšlo, ani velikonoční speciál, prostě moc se vám omlouvám, já jsem ho hrozně chtěla udělat, ale bohužel ne. No. Důvod je, to můžu vám prozradit to video, který jsem dělala před tím velikonočním speciálem. Bylo to video, kdy vlastně přijede tenhle kůň, nebo vlastně ona je to kobylka, jmenuje se Sissy a tahle jestkyně, tak to se jmenuje Charlotte. Vlastně teď už je normálně na ranči. Já jsem vám prostě to chtěla dát nějak jako vědět dřív, ale nevěděla jsem jak. A vlastně to bylo to video před tím velikonočním speciálem, vlastně den na Velikonoce. To mělo být to, jakoby, že prostě na Velikonoce holky se sejdou, ale ještě před těma Velikonocema vlastně měla přijít tahle holka. A něco si o ní asi můžeme říct. Jmenuje se Charlotte a vlastně její kůň je Sissy. Není to půjčený kůň, je to přímo její kůň. I povahu má takovou, jakože takovou, nevím, takovou prostě wow. Nevím, prostě jak bych to popsala, ale to uvidíte ve videích. A jezdí drezuru, takže super. Nevím, co bych vám ještě chtěla říct, aby to video nebylo nějaký extra dlouhý, ale teda je na ranči, takže berte, jakože jste viděli, že jak ona přišla. Holky na to reagovaly, takže prostě já jsem to video měla, ale nějak se mi zázračně smazalo, nevím. Holky se hrozně divily a vlastně si říkali, Ježíši Maria, to je nějaká nafoukaná a takhle. A vlastně další videa už budou jakože na ranči a o takovýchhle různých věcech. Takže, nebo věcí, já nejsem moc dobrá na češtinu, jo. Takže se moc omlouvám, mocinky moc. A teď už uvidíte videa i se Charlotte a se Sissy. To je tak všechno, z Hobby Horse už taky moc nedělám, ale se šlechem jo, ale z Hobby Horse teď taky chci začít, ale teď se spíš teda věnuju těm sportům, ale prostě fakt se budu věnovat tomuhle kanálu a budu se snažit třeba až za 2 týdny, že třeba jednou za 2 týdny nebo 2krát za 2 týdny vydám rozhodně video, takže čus!